Osmým dílem z Stehlíkova kurzu moderních dějin České republiky, nebo Československa, se dostáváme k pěrestrojce. To je pěkné téma. A já jsem ten minulý díl začínal tím, že jsme v historickém prostředí a zapomenul jsem se zeptat na to vysvětlení, aby zaznělo. Tak kde to tedy jsme? Jsme v pátém patře někdejšího federálního shromáždění, později Rádia Svobodná Evropy, dnes Národního muzea, ale každopádně jsme přímo v místnosti, z které si potom RFI sice udělalo zasedačku, ale v době komunistického parlamentu, to bylo patro, kde sedělo vedení komunistického parlamentu a zrovna tady byly přijímány zahraniční návštěvy od Muammara Kadáfího po další, kteří vlastně patřili do toho koloritu vlastně třeba mezinárodních vztahů komunistického parlamentu. Tak jim to pojďme natřít. Tak jsme tak hezky v polovině 80. let, kdybychom vzali tu perestrojku. Tady zase hodně zajímavé, jak tohle období Gorbačovovo mezi lety 85 až 89, vlastně velmi krátké, mimo jiné. Na to, jak je výrazné, tak je vlastně krátké. Jak taky vstoupilo do jazyka, protože perestrojka, teď, co s tím, tak to je přestavba a budeme co přestavovat a jak. Gorbačov přichází i se slovem glasnost, což je vlastně jistá otevřenost a schopnost komunikovat, ale to vede k otázce, jak přeložit glasnost, jestli je to soudruzi, když řekneme otevřenost nebo svoboda, co s cenzurou, co s úřadem pro tiskový dohled. To znamená, dostáváme se do období, kdy to hlavní, co by se potom dalo jako říct jako titulek pod přestavbu, že českoslovenští komunisté nevěděli, co s tím. To jsem hledal místo, abych si to řekl já. Já mám příběh nádherný, když jsem si z tábora v NDR přivezl bílé tričko s Gorbačovem a právě s nápisem Pěrestrojka a glasnost. A měl jsem takový lehce rozechvělý, jakože si to kupuju, ale v Německu to bylo bez problému, v NDR, tedy ve východním Německu. Přijel jsem do České republiky a šel jsem v tom tričku do školy. A část mých spolužáků mi říkala, budeš mít průšvih. A část mi říkala, no v pohodě, to je přece azbukou psané, to je přece nejvyšší sovětský prezident. Ano. A bylo ticho. Nikdo z kantorů to tehdy vůbec nějak nekomentoval. A to mě přišlo strašně divné. Takže ono opravdu vedení, ale i obyčejný člověk tím pádem nevěděl, co s tím? No, obecně už ten režim nevěděl, co sám se sebou. Ono to bylo vidět v těch ohromných rozporech, které začal mít právě v té ekonomické oblasti, v sociální oblasti, protože částečně se třeba o normalizaci mluví jako o období společenské dohody, já si nemyslím, že je to tak jednoduché, že my budeme dělat tu politiku, ale dáme vám, řekněme, nějaký komfort a nějaký sociální zázemí, takovou tu jistotu. A to druhé začalo kolabovat. Prostě hloupostí korupce ve zdravotnictví kombinovaná s frontami na banány, kombinované prostě s obrovskými ekonomickými problémy nedostatku zboží, reálně nedostatku. Pro pomeranče se chodilo do knihkupectví, protože tam se to zase vyměnilo za nějakou hadičku, kterou tatínek vzal, protože byl automechanik a tak se ty věci jako prostě... Investigativní novinařina se dělala tak, že se chodilo do obchodu ptát se, jestli došly gumičky. Když to přeženu, tak to bylo vlastně velmi, velmi absurdní, ale to byl kolaps systému, který se projevuje v těch každodenních věcech. A teď tady byla otázka, co s tím. Navíc, mezinárodně se to prostě, a tady je hrozně vidět, jak jsme byli závislí z podstaty, se to neuvěřitelně promění. V první polovině 80. let velmi rychle za sebou zemřou představitelé Sovětského svazu Brežněv, Černěnko, Andropov. Teď prostě ta gerontokracie... Jako... Rok co rok, tehdy byl vtip, jak se rusky řekne pohřeb, rok co rok. Rok co rok. A přijde Gorbačov, jako v podstatě střední generace, a přijde s něčím, že i on sám musí řešit stav toho Sovětského svazu z hlediska hospodaření a tak dále. Má to a důležité je, problémy. On nebyl někdo, kdo by chtěl zbořit komunistický systém. Ne. To taky je třeba mít tam. Rusové ho vlastně reálně nenávidí, protože on zbořil tu velikost Sovětského svazu. Tam je třeba velmi kritizován, že to velké Rusko zmizelo díky němu. Ano, velký Sovětský svaz. Že začal reformovat a v rukou se mu to rozpadlo, protože to dělal zle. A ten moment jakoby toho československého šoku, že nevíme, co s tím, byl ve fázi, jednak Sověti přestali tak velmi drsně ingerovat a dávat v uvozovkách jako instrukce, co se má dělat přesně. Je to prostě trošku vaše. A jestli je to naše, co to znamená. No a druhá věc je, kdo na to má reagovat? Prostě Jakeš? Bělák? Pravda. Indra? Máme tady 15 let třeba, možná 17 let, vedení, které je naučené plnit příkazy. A najednou přestali chodit příkazy. A zároveň vedení, které není tak japné, aby ten stát reálně jako řídilo. Takže vlastně těch rozporů se objevilo hned několiv. Tam jsou prostě velmi jako staří komunisté, kteří ale neví, co dělat s novou situací. Ať už reformně a u nás. Proto jsme byli jedni z nejpomalejších z celého východního bloku. Což mělo jeden zásadní důvod. A to je 68. Protože reforma ve druhé půlce 80. let, nedej bože, aby se přiblížila
tomu, to už jsme chtěli v 80. A za co jsme tehdy škaredě dostali přes prsty? Vždyť je to totéž. Mm-hmm. Proto jsme na tom jinak než NDR nebo gulášový socialismus prostě v Maďarsku, kde kádár postupně povolí živnosti a funguje to jinak a jezdí se tam na západní koncerty a stát udělá smlouvu s Pepsi-Colou, když to přeženu. Mm-hmm. My, jakmile se řekne slovo reforma, přestavba rovná se reforma, ale tu už jsme tady... Ano, ticho. Ten 68. je tady strašně důležitý pro vysvětlení, protože tím by ty konzervativci ztratili pozice. Oni by museli říct, my jsme to vlastně udělali špatně. A to je jeden z důvodů, proč se drželi u těch míst a zároveň nedělali vůbec nic, protože nechtěli přijít o ty pozice. Je kacířská myšlenka, kterou teď řeknu, nebo není, že vlastně Sovětský svaz okupací v 68. z dlouhodobého hlediska udělal hrubou chybu. Vyprázdnil režim, kterému lidé naprosto přestali věřit a přitom ještě reformy, které běžely v rámci Pražského jara, byly mnohdy opravdu hnané snahou budovat socialistický a potažmo komunistický stát. Takže Češi přestali věřit svému velkému osvoboditeli také z války druhé světové, Sovětskému svazu, a tím pádem se začali totálně izolovat. Takže vyprázdněnost ideová, vyprázdněnost z hlediska důvěry a neschopné vedení. A máš tři věci a teď přijď do systému, který kolabuje, a když máš tyhle předpoklady, tak ty nemáš ani šanci, ani z podstaty nemáš šanci ho změnit, protože by si musel podříznout vlastní věc. Není to o co opřít. To prostě nejde. Mm-hmm. Máš tady úžasné pokusy úplně na konci 80. let, od roku 87, 88, třeba reformovat podnikové řízení, že se prostě budou volit ředitelé závodními radami. Míra autonomie oproti centralizovaného plánu bude vyšší, to znamená, ten podnik nebude tak svázán od takzvaně, taky dobová terminologie, odběratelsko-dodavatelskými vztahy. Uh-huh. Ale ono to vlastně skolabuje, protože ten systém to nedokáže vstřebat jakoukoliv změnu. A významná část těch takzvaně nomenklaturních kádrů se drží na svých pozicích a v podstatě ti, co jsou schopni v těch podnicích, o tom třeba bude řeč třeba zase v 90. letech, jsou ti technokratičtí náměstci. Kteří se s tím snaží něco dělat, ale ono je to prostě nepustí tím stropem probourat se výš. To znamená, ten režim, tak jak byl nastaven po 68. ze své podstaty byl nereformovatelný, aniž by se nemusel zbavit celé téhle věrchušky. Proto ti českoslovenští komunisté tápou celou tu dobu, co už je přestavba, co není, co chceme nebo nechceme. V jisté době to vzdá i ten technokrat Štrougal, který vlastně rezignuje rok před sametovou revolucí, protože končí v té vrcholné pozici, protože je to nereformovatelné, nedá se s tím nic dělat a zůstane tam prostě blekotající Jakéš, který je spíše vlastně jednou velkou metaforou té neschopnosti. On si to prostě vzal na hrb chudák, protože, ale je to metafora neschopnosti v ten moment. Nejmladší v tom ústředním výboru je tuším Miloslav Štěpán. Což... To znamená, kdo má řešit jako tu změnu v daný moment? A ta změna je všude. Režim kolabuje dokonce tak, že musí, tuším, v roce 88 přestat rušit svobodnou Evropu. To znamená, informačně to začíná kolabovat. Lidé ty informace získávají. Ví, co se děje okolo. Ví dokonce, co se děje v těch jiných státech. V NDR si koupíš tyčko s tím Gorbačovem. Tady by to byla provokace to vyrobit v konečném důsledku. Protože by to sáhlo na ty naše straníky. Do toho... Tak jako tak je tady otázka, že Husák si se na jedné straně vydobíde federalizaci, pak si sedne do Prahy jako ten prezident, ale postupně, protože řídí se to vždycky lépe centralizačně, on jim ty pravomoci zase sebere a ta federace je hodně na papíře, ale reál je pořád zase v té Praze, takže ta spokojenost Slováku zase není tak veliká v tom centralizovaném státě. A je důležité tohle zmínit, protože to pak mnohem jako jinak legitimizuje rozdělení Česka a Slovenska a taky to vnáší mír do toho rozdělení, protože byť teďka skáču do toho 92. 93. roku, do toho přelomu, kdy jsme se rozdělili a spousta lidí to stále vnímá jako určité znásilnění a že nám někdo něco ukradl. Já myslím, že tomu tak úplně není, protože právě ty kořeny, kterých se teďka ty dotkl, legitimizují právo Slováků volat potom, ne, dejte nám konečně tu naši zemi do našich rukou. A v podstatě oni nechtěli papírovou federaci, chtěli ji skutečnou a proto ten český šok byl tak velký, že nechápali, jak se může za dva roky tohle celé zbořit. No jenže otevřela se cesta, udělejme to jinak a už to celé prostě bouchlo. Do té doby to je to drženo v tom tuhém centralizačním systému, který ale byl vnitřně probublávající tou nespokojeností a jenom se čekalo na možnost tu otázku vlastně otevřít. I když je prezidentem ten Slovák, který spíše mluví českoslovenštinou v těch svých novoročních projevech, to je taky prostě realita, tak vlastně ta slovenská spokojenost nějaká jako výrazná tady není z té papírové federace. To je další moment, který se tady v té druhé půlce 80. let odehrává. No a pak musíme zmínit ten, který je
jako silný, zásadní, a to je vždycky generační výměna. Uh-huh. Máš tady zase další generaci lidí. V roce 88, kdybychom byli symboličtí, další 20letí narození po roce 68, ano. Kteří něco chtějí, kteří mají svoje ambice, kteří, když nahlédnou přes rakouskou televizi, Rádio Svobodná Evropa nebo cokoliv jiného na ten západ, tak chtějí jiný standard života, který je spojen se svobodou a demokracií. Uh-huh. Tady to není jenom boj o svobodu, tady je to i boj o jako život, který chci. To je totiž důležitý moment. Na začátku těch 80. let třeba možná, nebo na konci 70. ještě byla naděje. Já vám nebudu kecat do politiky, ale vy mi dáte jakýsi spokojený život. Vy mi možná dáte i šanci, když vám podepíšu všechny ty pamflety, abych nějak kariérně mohl stoupat a něco skutečně řídit, nějak se sebe realizovat. Ale vlastně ke konci těch 80. tohle přestává fungovat, ten režim to neumí nabídnout. Ty nemáš tu seberealizaci, jak nabídnout, když opravdu nejseš v té nomenklatuře a nejseš synáček někoho, aby si jezdil do zahraničí. I tak ten systém neumožňuje, pokud někdo chtěl reálně řídit, reálně tvořit, velmi rychle narazil na ten strop. Je to tak. A v podstatě od kultury a umění seš prostě v cenzuře, seš prostě v tom, kdy se takhle oklikou říkají vtipy jako dvojsmyslné a hrají se hry, aby se ukázala metafora toho režimu, a je to hrozně jako odvážné. V ekonomické oblasti prostě to kolabuje, abys tam byl úspěšný podnikatelsky, to vlastně nejde, tam to seš na hranici zákona. Tady se učí všichni ti mrázkové a budoucí mafiáni obcházet zákony v tom systému. Takže vlastně to celé, co ta normalizace připravila a perestrojka nebyla schopna odstranit, je strop a zavřené, nehledě na zavřené hranice. Pořád jezdíš kolem těch drátů. Ta země byla zavřená, zatuhlá a nebyla schopna zareagovat v té druhé půlce 80. let ani ekonomicky, ani sociálně. A zase zpátky je tady generace lidí, která už to chce jinak. Je jim 18, 20, 25. Narodili se do země, kdy jako v podstatě kladou už ty otázky a už to nemusí být jenom tisícovka disidentů z Charty. Uh-huh. Jsou tady nová hnutí od recesistických přes ekologická, to ještě musíme zmínit. A vlastně ti lidé chtějí žít jako normálně. Ve smyslu, za normalitu považují to, co je na tom západě, ono to má svoji odvrácenou stranu jako drsného kapitalismu, to je jiná otázka, ale chtějí žít normálně. A když je v zemi, kdy máš ekonomický nedostatek, nemáš šanci na svoji kariéru, jak chceš, umělecky se nemůžeš vyjádřit, a mimo jiné, to jsme ještě nezmínili, ono se v té zemi i docela špatně dýchá, nejenom ekologie. Metaforicky, ale i reálně. Zničené Krušné hory, prostě otrávená voda. Vzduch, který je příšerný. Ale to je úžasné, že ta země fakt začala být otrávená. Ta země byla otrávená. Ty první demonstrace, které jsou jako ty vážné, jsou v Teplicích v rámci ekologických demonstrací v roce 89. Uh-huh. Ten režim se láme nejenom politicky, ale prostě ta strana nechala tu zemi zničit pod heslem velkého snu o socialismu. Morálně, ekologicky i ekonomicky. Prostě ono to dospělo do toho konce, který jako v podstatě skolabuje, a představa, že Gorby přijede do Prahy a řekne, že to všechno jako dáme nějak společně, ono to prostě už nefungovalo. A moc si to přáli tehdejší šéfové tady téhleté země. Ještě mě napadlo, že by možná stálo za to zmínit takové to malinkaté podnikání v rámci Svazarmu, že se začaly objevovat nějaké buňky. Možná Čuba ve Slušovicích taky by si zasloužil malinkatou poznámku. To jsou vlastně jako potřeby lidí najít nějakou skulinu a ukázat, že to jde třeba jiným způsobem. To je takzvaná přidružená výroba. Kde se vlastně jako to JZD, které vlastně mělo jako dělat zemědělskou výrobu, najednou stane lídrem v mnoha dalších věcech, kdy najdou nějakou niku, ale přes ten systém stále JZD. To je to důležité. Nesmíš porušit systém. To je příběh Slušovic vyložené právě. Příběh Slušovic, ale tam najdeš najednou to, že Slušovice má výpočetní techniku. Vyrábí počítače. Vyrábí počítače, kde se to vzalo prostě v JZD, protože ten systém prostě nefungoval a lidé hledali cesty úplně stejně. Celý ten, řekněme, ekonomický systém, který nakonec je nejlépe ilustrovaný filmem vlastně Bonny a Clyde, kdy vlastně ty žiješ několik světů, ten oficiální, a potom ten, když seš ty džíny, tak se musíš dobrat bodům, a když nemáš devizi, aby si koupil bony, tak musíš v podstatě jít jako za kšeftaři. Tady se vyrobí i ta šedá zóna, která už je vlastně polokriminální. A přitom ten stát ví, že ji musí nechat běžet. Že jako to musí prostě. Tady se nezasahuje nějakými jako obrovskými tresty. Tady v podstatě to běží a probublává to. A samozřejmě ten systém je pokřivený, že kdo zná dobře okresního tajemníka, kdo zná dobře krajského tajemníka, tak vlastně si může dělat trošku, co chce. A vlastně uvnitř vznikají takové bubliny, které nejsou systémové, jsou to takové pokusy, jsou to ty první jako pseudopodnikatele. Já bych k tomu ještě i právě zmínil i takové to podnikání pod Svazarmem, protože právě kolem závodníků, kolem lidí, kteří milovali auta a motorky, tam začali vznikat mnozí velkoprodejci aut dneška,
kteří opravdu se zamilovali do nějaké značky, vlastně v rámci toho režimu legálně mini podnikali a začali se učit takový ty elementární vlivy, mechanismy a fakta ekonomiky, která vlastně jinak normální obyvatel naší země vůbec neznal. Svým způsobem si vytvářeli svůj vlastní svět uvnitř toho světa. Ten svaz armie je jako dobrý příklad, protože jednak jako svaz spolupráce s armádou. Jo, to je zase důležité říct, ano, že ono to muselo mít ty značky, které se nad tím znášely. Ale samozřejmě je tady snaha v podstatě jako najít si tu cestu a naučit se fungovat standardně, ale pak to začne narážet nejenom legislativně, ale i v těch věcech od aut po letadla, když to řeknu, tak zjistili, že ta materiální vybavenost toho režimu je naprosto tristní. Mm-hmm. Tady se řeší, co přivezeme, co se dá vlastně sehnat v zahraničí. A pak máš té doba, kdy prostě jde nahoru, jako další metafora konce 80. let, Přemek Podlaha. Jo. Protože receptář, my si sami poradíme, my si něco opravíme. Plima nápadů je super, dneska jsou to prostě lifestyleový magazíny, jak si vylepšit byt a jak si vařit a tak dále. Ale tehdy to vycházelo z toho, já si pamatuju, mám v hlavě už jako kluk tu reportáž, jak tam nějaký chlapec si vyrobil ten skateboard nebo snowboard, který si z překlišky, pak si ho z kolečkových bruslí a co na západě stojí tolik a tolik, my si dokážeme vyrobit v té garáži. Ten receptář je úplně super jako pohled. Z tohoto dnešního dílu rozhodně budou audiovizuální odkazy. Určitě na film Bonnie a Clyde, určitě na film Nejistá sezóna. Ano, divadlo Jary Cimrmana krásně taky ukazuje jistý typ divné nálady, který tehdy byl. A tam máš perfektní ty scény, které tak jako zatuhnou v tom filmu, kdy přijdete schvalovací komise. Ano. Byl jsi v systému různého schvalování, různých komisí schvalování, kdy to jako stichne. Ne, a teď tam ta soudružka ti vypočítá, co je špatně a co máš, co máš změnit. Ve folkové kapele, měli jsme přehrávky, vysvětlovali jsme naše texty, písniči. A v podstatě tohle už je moc a tohle se dá a on bude rozumnej a dá se mu flaška, ale funguje to pořád, ten systém se nastaví jakoby represivně a ty se v něm potom jako učíš fungovat. A ano, ta Nejistá sezóna je pěkná, mimo jiné proto, že to divadlo z podstaty funguje na dvojsmyslnosti. Ano. Funguje na něco, co se neřekne přímo, ale všichni na sebe mrknou, že to jako víme. To, že Cimrman funguje sám o sobě, je skvělé, ale spousta podobných uměleckých projevů ti vyšumí, protože už v 90. nejsou potřeba ty dvojsmysly. No tak už to nemá tu sílu, kterou si ti lidé tak jako pomrkáváním definují. A ještě jsme nezmínili jednu věc. Já mám potom tu normalizaci stejně jako 80. léta trošku spojená s Karlem Krylem, ne proto, že byl v exilu a že je to písničkář a bratříčku, ale on má některé písně tak jako mrazivě definující tu realitu, ty ošklivé skříňky na civění, ve smyslu televizoru. To, jak se bavíme o tom, že se lidé mohli uzavřít do svých světů, tak jako to problikávající sídliště, kde všichni koukají na ten jeden seriál. A opravdu tak modře blikají ta okna. A všechno to bliká. To je taky atmosféra té doby. A já to říkám, protože velkým fenoménem se samozřejmě stane ta televizní zábava. A to ještě je i zajímavá věc, která se jako sociologicky a mediálně odráží v dnešku. To je zase jako můj obor a moje téma, že tehdy existoval jednotící kánon. Všichni znali Cimrmana. Všichni znali, a co Cimrmana, to už byl pomalu odboj, jako co si lidi povídali a kolik let čekali Cimrmani, než mohli vydat první gramodesku se svojí hrou. Ale všichni znali takové ty bakaláře, televarieté a takové ty rutinní pořady, protože prostě nebylo co vidět jiného. Takže člověk jeden den uviděl televarieté a druhý den věděl, že s kýmkoliv na ulici si o tom může začít povídat a všichni budou vědět. Ein Kesselbuntes. To je. V podstatě mezinárodní. Mně se sevře břuch. Estrádová zábava, ale zase ta koncentrace lidí prostě na tohle byla mimořádná. Mimo jiné fenomén velkých televizních seriálů, kterých lidi takhle usedí, to už je půlka 70. let, kdy vznikají ty klasiky od Majora Zemana přes ty další sanitka, až na nemocnici. Nemocnice na jako krajině. Seriálová tvorba jako něco, u čeho ty lidé sedí, pak to probírají, to je velká věc. A to televarieté jsem chtěl taky zmínit, protože to je ta přesně jako ten extrakt té zábavy těch 80. let, která prostě vypadá tak, jak vypadá. Dáme hodně audiovizuálních odkazů pod tenhle ten díl, tam to bude určitě důležité. Je to pochopení doby a už se zase, pokud jsme se bavili v minulých dílech od Masaryka přes 48. To všechno jsou věci, kdy popisuje z dálky tu historii, zatímco teď jsme blíž, dobře, ale to, co začíná hrát roli v té kolektivní paměti a v charakteru doby, už jsou výrazně mass média. To je ještě úplně oblast, kdy jakoliv se jedná o komunistický režim, tak rozhodně od 70. let musíš počítat s masmediálním zásahem televize. Úplně jiným způsobem než v předchozím období. 80. už úplně. Vlastně televize ti dělá ten obraz světa. Jo, jsou ty televizní noviny, ale zároveň ta zábava. A já jsem prostě velký, kdysi aktivní, ale fanoušek sportu. Tak jako sport, jako věc, kde se koncentruje zase ta národní hrdost,
To je naprosto mimořádná věc. V 70. letech mistři světa v hokeji a mistři Evropy ve fotbale, no to se přišli nahrát samozřejmě k Gustavu Husákovi a bylo to velký, jak ten náš socialistický sport je skvělý. A mimo jiné masovost toho sportu, která potom upadne v těch 90. letech, to byla velmi pozitivní investice, no, abychom jako nehaněli. To prostě bylo vlastně dobré. Jak jsi zmínil identitu? To je totiž věc, která mi běží hlavou stejně s těma osmdesátkama pořád. Václav Havel a jeho spis o lidskou identitu. Mm-hmm. Nemusíme s Havlem souhlasit, teďka to není o adoraci, ale je to o filozofickém zastavení se nad tím, co ten režim totálně rozmělňoval a ničil. A to je právě identita, ta možnost a schopnost být sám sebou. Najednou být sám sebou bylo jakoby nebezpečné. Protože ono to je nebezpečné v jakémkoliv podobném režimu. Havel v podstatě v úvozovkách neobjevuje nic nového. Já bych si parafrázoval Světáky, ti chlapci neobjevují nic nového. On v podstatě říká, ale je normální mít svědomí a říkat, co si myslím, jakoby, že to je normální. On vlastně mluví o jiné normalitě, než byla normalizace, ale tím ten režim vlastně dlouhodobě konfrontuje vlastně s tím, že to neumožňuje těm svým občanům. Na druhé straně ten režim dokázal jednu věc určitě, přesvědčit významnou část těch obyvatel, že některé věci jsou opravdu jako standardní ve smyslu lékařské péče zdarma, nějakých sociálních jistot, zaměstnanosti povinné. Uh-huh. Že některé věci, které lidé potom odmítli a řekli, demokracie je super a kapitalismus bude fajn, to rozhodnutí mohlo padnout, ale jakmile se začali řekněme, konfrontovat s těmi důsledky v 90. letech a prostým důsledkem je prostě nezaměstnanost, tak v těch hlavách, samozřejmě v části hlav se muselo objevit, ale předtím to bylo garantované státem. Ano, i ty jistoty ta protektivnost, totiž, ta jistota, to je velká věc, kterou ten režim pořád v těch hlavách držel. Abychom si jenom neočkrtali, co všechno bylo špatně, tak určitě ve vnímání toho, co žiju, ta míra jistoty, která samozřejmě mě vlastně omezuje z podstaty. Uh-huh. Ale ta míra jistoty, kterou by to nabízelo, je pro určitou významnou skupinu té společnosti pořád velmi důležitá. Totiž tím si otevřel téma, které je možná víc filozofické než historické, ale podle mě tím, jak už se vztahuje k dnešnímu životu, stojí za to se u něj pozastavit. A to se týká toho, když se člověk soustředí na to, co mu chybí. V těch 80. letech opravdu snad všichni cítili, že ta svoboda opravdu chybí a že opravdu hrajeme velkou hru na nesmyslná slova, nesmyslné akce, nesmyslná gesta. Proto ta touha po tom převratu byla tak veliká. Ale pak to zjištění, že ta demokracie, to znamená, že ty jistoty nebudou. Že najednou já sám si mám nést rizika svého života každý den a předtím jsem nemusel. Předtím jsem se upsal nějakými těmi nestatečnostmi a těmi lžemi, a oni to už vzali za mě. A zároveň seš mezi filozofií, ale reálnou politikou nebo politologií, protože to jsou přece momenty, na které se hraje i v těch volbách. Mm-hmm. Kdo se o nás postará, to funguje doteď. A samozřejmě jistá míra politického úspěchu některých hnutí je o tom, že říkají, my to za vás zařídíme. Ano, oni, to pořád je blízko, pořád takže se to nabízí. Jako samozřejmě demokracie a všechny tyhle systémy, které na tebe kladou nároky a odpovědnost, není komfortní úplně ve všem, protože se musíš o sebe starat a ne každému je to vlastně příjemné. Co ten režim komunistický opravdu držel, bylo, já se starám jako režim o ty základní věci, v tomhle je socialismus vlastně. Škola bude, lékař bude, určitě hlady trpět nebudete. Možná vám to nebude chutnat, ale najíte se. Myslím, že z velké části je to vlastně nikoliv totalitně a diktaturně politika, díky které třeba západní Německo začalo v těch 50. 60. letech fungovat. Protože to byl vlastně stát s mnoha sociálními jistotami. Sociální jistota nebo najít tu hranici je strašně důležitá. A na tom je třeba vidět, že jde udělat asi systém politický, v kterém sociální jistoty nejsou úplně špatné, aniž bys musel mít diktaturu. Jo? Mm-hmm. To je zase věc, kdy se budeme bavit o kapitalismu versus socialismu třeba u 90. let a to je velká otázka, podle mě na ní není zodpovězeno, to je jenom otázka vývoje. Ale to, že socialistický systém se nutně spojil jako s diktaturou, to bychom neměli zapomínat. To prostě není tak, že socialistické Československo dalo jistoty, které zmizely. Ne, socialistické Československo bylo diktaturou. Byl to státní socialismus, jak se jako módně nebo moderně říká, který vlastně neumožňoval svobody. Prostě ten se musí odmítnout z podstaty, pak možná hledat, co v něm si lidé přenesli do 90. let, co je mentalita, to je to, o čem se vlastně více teď bavíme. Ale to, že to byla prostě stále diktatura, že tě stále mohli odvést k výslechu, to by se v jakékoliv debatě o charakteru režimu prostě nemělo ztratit.
To je určitě důležité, protože ono se to ztrácí dnes v těch debatách. Když zase začíná být to, že hromadě lidem vadí jiných 20% toho, co ta demokracie neposkytuje, tak najednou ten sentiment po té silné ruce, která to za nás rozhodne a srovná je do latě, ten se objevuje, ten je zná. Jako to, že budu schopen analyzovat, v čem třeba tenhle systém pro lidi byl příjemný a mohl jim něco dávat v rámci téhle jistoty, ještě neznamená, že zapomenu na samotnou podstatu, že se narodím do nesvobodné země, která prostě mi neumožní některé věci. A přesně ten fokus jenom na určitý parametr toho, co ten režim dával nebo nedával, bez vědomí toho, že je to v celku politické, prostě diktatura, ten prostě zmizet nesmí a mizí. V něčem prostě to hledání toho, aby se o mě někdo postaral, je možná lidskou jako přirozeností, jenomže vždycky je to ta hranice, co to teda bude znamenat. Čím já to zaplatím? Ano. Podpisem, tou nesvobodou, stojí mi to za to, je mi to jedno. Krví, duší, osobností, svobodou? Ale to je vlastně otázka celého komunistického období, od toho nejradikálnějšího z 50. let až do 89. Michale, to je otázka celého toho života lidského. V podstatě ona vůbec nemusí to perestrojku a Gorbyho, který nakonec kolabuje. A my jsme takhle došli až k tomu 89. roku a to bude asi nevyhnutelně téma našeho příštího pořadu. To musíme vzít mnohem podrobněji a tady bych si dovolil dokonce avizovat, že tady potřebujeme i to mezinárodní srovnání, abychom se nedrželi jenom v těch našich kopcích. A co bylo to všecko habadiura, co? To je to základní paranoidné. Já jsem měl v roce 2019 desítky přednášek po republice o 89. o listopadu. Ano, ano. A tak jako navnazujeme na příští díl. A spousta otázek po tom diskuzi bylo, jako kdo to teda zorganizoval. Fakt? A to si příště třeba řekneme. Výborně, děkuji mnohokrát, buď zdrav. Měj se. Ahoj.